To bude nějaký libový výraz v obličeji, já už to vidím. Ten týpek strašnej. Já se ho bojím. Já se ho fakt lekl, já mu dám srdíčko. Frajer. Ahoj lidi, tady tady a vítejte u mýho dalšího dílu Čumění na TikTok. Jsem moc rád, že vás tato série baví, protože pro mě není nic jednoduššího, než si zalíst sem do mýho studia, hačnout svůj chlupatej zadek na tohle tu rozbitou židli a prostě okecat to, na co koukám. Takže takhle jednoduchá práce youtubera může být, když točí jednoduchý content typu Čumím na TikTok. Ovšem s parkourovýma videama zas tak jednoduchý to nebylo. Každopádně, pokud se vám video bude líbit, lajkujte a jdeme na to. Děláš si srandu, to je majonéza. A to byl uhlík od vodnice. Lava cube. Ty králo, to chci vyzkoušet taky. Ach jo. To je dárek, tyjo. Co? On to zabalí ještě do jednoho? To snad nemyslí vážně. Ne. Ne. Doufám, že jsi skoupil skvělý nůž. Chudák. Kdo by takhle mohl zabalit ten dárek? Nemyslí to vážně, ne. Ne, prosím, neříkej, že to myslíš vážně, šéfe. Nechci nikdy rozbalovat podobný dárek. Nechci. Ta kočka v noxu. To je skvělý filtr. Takhle hodní turisté krmí. Ne, ne, že to neudělá. Hahaha, radši zdrhnul, týpek. Já mám pocit, že něco podobného už jsme tady měli. Je to strašně vtipný, tak. Ty kudák, tyjo, ta ruka, ta musí být podrápaná od té kočky přece. Nula komentářů, takže to znamená, že je má vyplé. Se sem se běhnou vrány, nebo holuby, ne? Nebo ptáci prostě, nebo já, nebo Ukrajinci, kteří milují prostě tyhle ty slunečnicový semínka. Tak kdo se sem se běhne, řekni. Breakfast time animals. Kecáš. Srnky. Jako rýly? Ale trvá to. Tu kurho, jsou ona fakt byli takhle v lese? Dobré ráno, pojďte se nažrát. Jsou opatrný, ale jsou roztomilí. Doufám, že to video neskončí nikdy a že bude pokračovat, protože je fakt strašně roztomilý. Mám taky chuť na slunečnicová. Ano, to video skončilo. Ach jo. Co to je za spray? To je asi nějaký snadno umyvatelný sprej, jinak bych to asi nezvládl, to by bylo právě. Mate, who did that? Kind of sick though. What, you like it? Ono se mu to líbilo, on nebyl vůbec naštvaný, cože? Nebo tady takhle. Привет. Привет. Сейчас, братан, она сейчас уйдет, я выйду. Я вам же асы русские не разумите, але типек влезал упадя до аута, которому не патси. Я там иной зидич, а тен типек в том кабату пискове музыка. Сейчас, братан, она сейчас уйдет, я выйду. Počkej, počkej, brácho, jakmile ona odejde, tak já vylezu z auta.
Bottle flip. To je v topu. To si mi myslí. Jak to mohl stihnout? Ne. Ne, ne. Mě by zajímalo, jak dlouho tohle ten borec jako zkoušel a natáčel, než mu to vyšlo. To skládání krabic. A asi to není ve zrychleným módu. To balí celkem rychle týpek, já bych ho chtěl na brigádu do Enjoy the Movement. Víš, jak je zrychlej vždycky, to je to. Wow, teďka chvilku nemrkej, sleduj tu bílou tečku uprostřed barevného obrázku a já za chvilinku změním tenhle barevný obrázek na černobílej. Jestli v něm uvidíš barvy, dej mi follow a sdílej to taky se svýma kámošema. OK, jde se soustřed na tu bílou tečku. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zrovna máš před sebou černobílý obrázek a když se zasoustředíš na tu tečku, ten obrázek bude barevný. Napiš mi dolů do komentáře, jestli ti to funguje. Jo, fungovalo to, týpku. Napište mně to do komentáře, že i vám to fungovalo. Hehe. Počkej, to je nějaký nový styl skateboardingu, nebo o co tady jde? Co styl? Frajer. Řidič šedivého pick-upu v tom má jasno. Když se k němu vydá adrenalinem a možná i nějakým tím alkagolem posilněný agresor, nechá situaci vyřešit svého sabáku. Z téhle potenciální svého bitky se to díky psím vyjednávacím schopnostem. To je nejhorší, hraní zadkem, tyjo, na nástroje různý. To je taky trend, co na TikToku. A začneme celkem nevinně s Natalie Taylor, která předstírala, že je na luxusní dovolené na Bali. Na Instagramu se pochlubila fotkama z hotelu, kde popíjela šampaňské nebo z wellness. Ve skutečnosti byly ale všechny fotky z IKEA. Na YouTube sama později odhalila pravdu a indicie v podobě cenovek, které údajně schválně na fotkách nechávala. Jen prý chtěla ukázat, jak lehce jde takovou dovolenou sfalšovat. Tak to je hodně zajímavý. Tokyo Drift. Že to nabourá do nějakého auto? Ne? Tak to měli štěstí, ty týpci tam důli. Cože? Jak jezdí jen po zadním kole na jízdním kole? Jak to jde? Já uměl vždycky pár sekund a oni tam jedou takovou dobu. Ježiši. Jak to zkouší prostě chodit. Takže čau lidi, pokud chcete sledovat největšího zoufalce na planetě, mě, který nemá partnerku, děti a rodinu, tak dejte follow. Čaues. Takže čau lidi, pokud chcete sledovat. Tak schválně, jestli mu to pomůže. OK lidi, jsme na konci videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, lajkujte o 106, odebírejte tenhle kanál, klikněte na zvoneček, všechny důležitý odkazy v popisku dole, můj merch na enjoythemovement.cz, v létě se uvidíme na Tarikempu, až tam vláda dovolí, tak budeme zase opět jezdit po celé republice s workshopama, takže se moc těším a mějte se fanfárově, čus!